Takže jo, jsme tady konečně u Fushimi Inari, což je na tu obří bránu za mnou. Tam nějaký obří klášter za mnou, nebo máme nějaká šrajna zase další. A my budeme teď momentálně asi nahoru, což by mělo být docela dost dlouhý, protože okolo 2 až 3 hodin nahoru a dolů to trvá. No, bude to zajímavý. Jinak kdybyste nevěděli, co teda je Fushimi Inari, je to teda stezka, kde jsou tisíce, fakt nevím kolik konkrétně, ale jsou tam tisíce bran, kterými se prochází. Takže bude to opravdu hezký. Musím říct, že se na to hrozně těším. Jak si můžete všimnout, všechno je dělané jakoby v červeném stylu. Všechny vlastně i ty brány budou v červeném, což je i zároveň hrozně hezký, já nevím, mě se to hrozně líbí, jak to v té červený. Protože jinak všechny brány, co jsme dneska, no, tady v Japonsku viděli, byly buď hnědý, nebo černý, šedý. Tady vidíte, že konečně máme nějakou tu červenou, což je vlastně v podstatě taková ta klasická barva. Když se podáte třeba na Google, když si zadáte právě ty Torii Gates, tak tam najdete právě ty červený. OK, a vypadá to, že tady asi nám začíná cesta, která bude vést teda někam nahoru. I když to teda není zase jako moc vysoko potom, ale je tam asi převýšení 200 metrů, řekněme, ale je to hrozně dlouhý, je to něco okolo, já teď nevím, 4 kilometrů, možná víc. No, prostě je to fakt hrozně obří trasa, takže jdeme se do toho vydat. Tady můžete vidět přesnou trasu, což je do Zůstí, což na ty malé bráničky tam. Někdyž teda oni tam jsou jako ve zmenšení velikosti, jsou obří fakt, že jo. No vidíte to za chviličku, no to začíná tamhle. Přesně jak vidíte tu červenou mezi těma stromy, tak tam to začíná. A vidíte, že mezi tím jsou nějaký jakoby v podstatě zastávky, ve kterých jakoby máte nějaký chrámy. Jedna je tady, druhá je tamhle, třetí, čtvrtá, nevím jak nahoře, a pak se to prostě vrací dolů, zase zpátky, což není vůbec špatný. Takže nebudeme muset jít vlastně stejnou cestou zase zpátky, takže nice. Takže tady nám to začíná, jak jsem říkal, takže jdeme na to, naše trasa skrze obřích bran. Jo, nice. Potom nahoře si chci někde udělat nějakou fotku v tom, takže uvidíme, jak to dopadne, ale to by tam nesměly být ty lidi, že jo? OK, první zastávka. Je tady menší šrajna. A no, my asi půjdeme dál, protože přece jenom nechceme se jí zastavovat. Spousta lidí se furt zastavuje na té cestě a furt se jenom fotěj. Je to pěkně otravný, abych se přiznal, protože všichni stojí, my se mezi nimi musíme furt nějak dostávat. Takže my spíš jdeme nahoru a pak tam něco budeme asi dělat. Jsme asi na další zastávce, tady si můžete všimnout, že tady jsou dokonce i takovýhle malinkatý brány. Jestli to jsou jakoby, já nevím, nějaký hroby, nebo co takový, že tam na tom jsou ty brány, které jsou nějak popsané něčím, nevím vůbec. Nicméně je to zajímavý, že jsou i takovýhle miniaturní bráničky tady. Proč ne, ty krásy. Nicméně musím říct, že docela dost lidí ubejvá, takže jo, zatím nám to vychází. OK, tak jsme se na dalším stanovišti a jak vidíte, tak konečně, no, ani nejsme v polovině. Čučte na to, ještě nám zbejvá tohleto až nahoru a pak druhou stranou až sem. Druhá strana je tudy. Ale my půjdeme tamhle. OK. To bylo ještě zajímavý. Lidi, teď jsme vystoupali nehorázně schodu. A my jsme fakt jenom kousíček. My jsme byli před chvilkou tady, jakoby podle té mapy. A teď jsme tady. Vy si děláte ze mě prdel, ne? Ježíši Kriste. Tohle to bylo docela destečko náročný, musím říct, jako teďko těch schodů bylo hodně. Zvlášť v tom vedru je to celkem jako makačka, jako musím říct. Takže, OK, bude to asi ještě hodně náročný, když podle jejich měřítka máme ujít ještě všechno tohleto. Ty krázo, no, další 2 hodiny máme před sebou. Hodně se mě úplně leje, abych se fakt přiznal. Jako, nevím, jestli to uvidíte, jestli se to zaostří, možná. Jo, čem tam ty kapky úplně všude jsou. Takže jako pěkný humáč, pěkný výlez nahoru v tomhletom horku doporučuji.
pokud chcete zhubnout. Tak začíná teda lidí ubejvat, což je teda super. Musím říct, že jako teď tady skoro vůbec nikdo není. Takže díky bohu za to. Právě jsme i mohli udělat i pár fotek, takže asi tak, pokud je chcete vidět, tak dole popisku máme Instagram, takže můžete se kouknout. A OK, jako teď si to tady užíváme, co nejvíc to jde, protože tady fakt vůbec nikdo není. Všichni prostě jenom jsou dole a nahoru se jim už prostě nechce. OK, lidi, jsme nahoře. Jsme tady, jsme na top of Mount Inari. Dali jsme to, bože. Takže skvělý, máme tady tak nějakou šajnu, takže se ještě potom můžeme kouknout. Tamhle ji vidíte. A my můžeme jít teďko dvěma směry. My můžeme jít tady tady dolů, co je ta druhá trasa, to je 154 metrů, jakoby nad mořem. 4 minuty dolů, prej. Aha, celkem málo. A nebo půjdeme druhou stranou, což je 7 minut a 325 metrů. Já si myslel, že to je asi nad mořem, ale to asi není nad mořem. Ha, divný. A OK, tak my půjdeme asi tady tudy, protože tady jsme ještě nešli, takže se tam projdeme a... Nice, dali jsme to, pokořili jsme to tady. Ej, jsme u té šrajny. Čiště na to. Čím víc těch bran tady u toho, tak tím mají asi víc štěstí, nebo já nevím. Může se ještě tak na to kouknout, wow, na internetu někde. Protože já nevím, jaký je důvod, proč tady dávají tyhle ty brány na ty hroby. Nevím, proč to dělají, ale čuště těch bran, to si děláte srandu? A to jsou větší brány, to nejsou ty malinkatý, co se dají prodat, no, co dají koupit dole. Čumtě těch bran, to si děláte prdel? Wow. Ale to tady hustý, podle mě tohle je prostě vždycky nějaký hrob. A na druhé straně je úplně to samý, čuště na to ty brány, zase tady jsou úplně seskládaný, protože už to nemají kam dávat. Wow. Fakt jako nice, musím říct. Musím říct, že cesta dolů je o daleko víc pohodlnější než cesta nahoru. Protože ty kráso, úplně na pohodu. Už to nějak nehrotíme. A pod tím se úplně stejně, takže bylo to asi úplně jedno, ale hej, je to daleko pohodlnější. Takže nějak to sejdeme teďko dolů. A uvidí se, možná ještě půjdeme na nějaký šrajny, možná ne. A uvidíme. A ještě si všimněte lidi toho ticha. Les kolem nás, úplný ticho. To mi se vždycky hrozně líbí. Prostě super. Neříkejte, že to není nádhera. Prostě takovýhle ticho. Ještě takhle šrajny máte kolem sebe, nebo prostě ty brány. Mega. Jinak pokud byste si říkali, co znamenají vůbec tyhle ty čmáranice na tom, tak to prej jsou názvy společností, které právě tuhletu bránu sem dali, nebo ji zakoupili, vyrobili a dali sem. Nevím proč, z jakého důvodu se to takhle dělalo, ale prostě vím, četl jsem si to na Wikipedii, takže musí to být pravda, ne, dělám se legraci, ale prostě prej to tak bylo, že si ty společnosti prostě načmárali jejich vlastní jméno na ty brány a pak to sem dali. No a jelikož dole se dají koupit tady tyhle ty brány, malinkatý, asi za 800 jenů, docela vtipný bylo to, že když jsme vyšli úplně až nahoru, tak tam byla ta brána za 2000 jenů, což už je velký rozdíl, abych se přiznal. No tak, jelikož my si ji dole asi koupíme za těch 800 jenů, tak si na ní načmáráme vlastní jméno asi evidentně prostě tím písmem japonským. A asi to tady sem asi někam dáme, ne, dělám si legraci, vezmu si samozřejmě domů, je to prostě suvenýr, hej. OK, lidi, konečně jsme dorazili domů. Já jsem rád, že konečně si můžu odpočinout, protože dnešek byl fakt docela dost náročný, pak jsme ještě šli do nějakých obchodů, jen tak si prostě koupit nějaký jídlo a podobně. Byli jsme ještě na pizze, která byla celkem malá, abych se přiznal, ale byla za 500 jenů, což je v přepočtu asi stovák u nás, což není zas tak hrozný. No, takže tak. No, ale tím pádem tohleto je za mě asi konec ze všech vlogů z Japonska. Ještě jsem chtěl udělat sice videjko z herny, jakoby z herny na Akihabaře, i když to se mi teda nakonec nepovedlo, protože přece jenom vždycky jsem tam skoro všechno jak si prohrál, tak jsem nakonec teda to video jakoby nějak neudělal, ani jako ho nehodlám udělat.
Takže asi tak, já jsem spokojený s tím, co jsem tady vůbec udělal za vlogy, protože přece jenom já nejsem vlogovej typ, já nejsem takový ten člověk, že by prostě dokázal chodit mezi lidma a má tam mezi nima vlogovat, takže asi tak. Já doufám, že se vám líbily tyhle ty vlogy, které jsem vydal, a pokud ne, tak hold, asi nebudu dělat příště už vlogy, nebo já nevím, nicméně chtěl jsem to aspoň zkusit. No a my teďko už dneska jenom tady přespíme v Kyotu, zítra cestujeme zpátky do Tokia Shinkansenem, kde přespíme jeden den a ten následující den už letíme zpátky do Čech, takže to už točit nebudu, protože by to přijde celkem zbytečný, my chceme už jít jenom nějaký nákupy, jenom něco si koupit, víte co, na cestu a takhle podobně. Takže asi tak, to bude asi tím pádem všechno z tohohle vlogu, doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, určitě nezapomeňte hodit like, napište mi do komentářů, co si myslíte o všech těch vlogách, jak se vám to líbilo podobně a my se uvidíme někdy příště u dalšího videíka, tak jo, čus.